Tak už nám běží další zápas. Ve žlutém Sokol Starkov a v modrém Dorosky Úpice Trutnov a Úpice Rtyně. Měnilo skóre. Sokol Starkov se ujímá vedení 1-0.
Takže pokud si chcete něco dobrého poslat do břiška, neváhejte a můžete zavítat k našim stánkům. Času se podařilo dorostencům snížit stav. Tak a tento stav už neplatí, protože za malou chvíli Starkov opět 3-1.
Když má brankář dělat v řadu strany točáka, to je brnkačka. Gol, ale stav se nemění, stále 3-1 pro Starkov. Tak, ale teď už břevno pomohlo útočícímu týmu krásným Angličanem. Po pohotové hlavičce zvyšuje. Zas od hodně dobrých kamarádů Martina Hejmana, ale v podzadí nic nebude. Takže já myslím, že už je skoro zbytečný se pro ní vracet, ale kdyby náhodou, tak to chce hodně rychle. A máme tady ještě jeden gol v síti dorostenců. Starkov upravuje na 5-1. A to je také konečný výsledek tohoto utkání. Starkov si připisuje do tabulky K4 první 3 body.